Everything in my life ain't what it seems. I wake up just to go back to sleep. I act real shallow, but I'm in too deep. And all I care about is sex and violence. A heavy baseline is my kind of silence. Everybody says that I gotta get a grip, but I let sanity give me the slip. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. And I'm just living my life, there's nothing crazy like me. Some people pay for thrills, but I get my free. Man, I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Bonkers. Pane Skeleta, tady to máte. Jak jsi mi to nazval, ty jeden dětku? Teď už trojí z hlavu. Ale, tak co Marty? Co jsi teda dělal? Povídej. Ty vole, Briane, já byl úplně v prdeli. Já neviděl, co dělat. No, vlastně ty chceš vědět, co jsem tam dělal. No, já jsem dělal tu práci, jak jsi mi řekl. A zapomněl jsem tam. Tak zabloudil, jo? Ale co jsi tam kurva dělal? No, nedal jsem tu práci. A ten Emil mi přišel jako fakt sympatický chlápek. Ty vole, ty ani ne, ty jsi, ty vole, to, ten jeho bejvák, jak nás toho vykop. A pak on tě tam prostě zavřel, no. A co ti chtěl udělat, nebo co jako? Ale znám jeho bráchu, jmenuje se Heniel Scarpa. Ale nevím fakt, kde ho najdeme. Vůbec nevím, kam se odstěhoval. Nikam za město. Heniel Scarpa! Byl tady dneska jeho kámoš. Slyšel jsem, že má velkou vědu. A ten jeho kámoš bydlí... No, říkal, že bydlí někde... prdeli. Takový vile. Ten jeho kámoš se jmenuje Honour Forever. Teda je to jenom jeho předívka, má takovou trapnou čepici. A asi tak před 5 minutama odtud odešel. A jel nikam do... jel nikam do... k směrem do Greenfieldu. Dobře, díky. Jdeme, Marty, jdem najít toho šmejda. Jo, a já ho zastřelím. Ty tak, já to provedu, to jsou jenom blbý keci. Zase ty tvoje blbý keci. Zase brzy přijďte, pane. Vám do prdele, Honourovi jednomu. Doufám, že máte rychlou káru, protože jinak ho asi nedostanete. Tak jedeme, musíme hledat nápis Honour Forever. Kurva. Takhle se do prdele dostaneme. Nevadí, hned tam budeme. Kurva, jedem rychle, toho doženeme hned. Jasně, Brian. Serem na červenou. Pak na polis. Píči. Přesně. Nebo já to spravím, prosím tě. Ach. Vadí, prosím tě, to se nechá upravit. Brianne, čas běží. No jo, kurva. Dobře, jedeme. Special order, extra special order. You are so hot and I'm ready.
process goes down, so low down. Hele, to je on, má to napsaný na čepici. Tak si vystup, sráči. Nestílej. Nahoňoure! Neubližuj mi. Takže mi řekni, kde bydlí... Hemil Scarpa, mluv! To ti nikdy neřeknu. Tak mluv, kde je? Dobře, za Greenfieldem, velká vila. Prosím, hlavně mě vytáhni. Je to tam až za městem. Pak víc nevím. No, díky, ale myslím, že to jsou jenom blbý keci, takže čau. No dobře, Marty, jdeme. Ty jsi mu to nevěřil? Moc ne, no, ale jako víš co. No, kurva. Jo. Jsi v pohodě? Jo. Jenom jsem si natlou kubu, ale přežil jsem. Ale tu ten debil nepřežil. Fakt to byl placák, ale ještě že mám koženou bundu, víš? To mě zachránilo. Takže mám skákat taky? Ne, ty ne. Já pro tebe přijedu. Tak dělej. Ale to... Oni už je mrtvý. No jo, ten honňour si to užívá, ty vole, dal si ruce za hlavu, přišel o nohu, no nic, za chvíli jsem u tebe, musíme je tudy. Spokojený. Jo, konečně nový klobouk. Dobře, Marty, tady bydlí, já mu rozstřelím ten barák na kusy a určitě je ve mně. Na to mrknu, ale hlídej mě před poldama, jo? To bude tvoje prácička. Jo, jasně, ale tam vzadu je docela dost. No právě, to mě kryj. Jasně. Čuráku, otevři! Haló! Dobře, kryj mě, Marty. Ty šmejde. Kriple. Neubližuj mi. Jo, Brian, to se dostal. Dobrý, Marty, uspal jsem ho. Narveme ho do kufru. Kurva, ty mě těžký. Dobrý den, strážníku. Marty, jdeme, hodíme, no, já to z něho, no prostě zemře krutou smrtí, hahaha, dobrá, uvidíš jak, jdeme, tak pojď.
Hned jsem tam. Kde je on? Spadl taky. No tady je. Ty vole, jak to, že jsem já přijel? Já jsem spadl do trávy, takže jsem přijel, ale on byl na beton. No ty vlastně víš, jaký je mezi tím rozdíl. Hele, to jsou jenom blbý kaci. Skoč za mnou! Jsem posral. Dělej! Víš, jaký jsem posera? Skákej. Doruč mě. OK. Kurva! Brane, viděl jsi to?